Podle mezinárodních studií z roku 2006 pije pravidelně alkohol 36% chlapců a 21% dívek ve věku kolem 15 let. Pravidelným pitím se rozumí minimálně jednou týdně. Přitom existují důkazy o negativním působení alkoholu na mozek dospívajících. V této době totiž dochází k tělesným i duševním změnám a také k vytváření nových sítí mozkových buněk. Stačí mírné poškození paměti alkoholem a následuje zhoršená schopnost učení a horší studijní a později i pracovní výsledky. Jestliže dítě pije alkohol, tak je to zjevně selhání na straně dospělých. To selhání na straně dospělých se může týkat rodičů, kteří by měli určitě dětem a dospívajícím věnovat potřebnou pozornost. To selhání se samozřejmě může týkat i těch, kdo alkohol dětem nebo dospívajícím prodali. A to selhání se týká i těch, kdo by měli kontrolovat, aby k takovýmhle záležitostem nedocházelo. Podívejme se na další závažná čísla. Nadměrné užívání alkoholu bylo v roce 2006 zjištěno u 20,5% chlapců a 15,5% dívek navštěvujících střední školy a učiliště. Došlo tak k nárůstu oproti minulým rokům. Vzestupný trend zaznamenala studie také v případě opakované opilosti, tedy té, kdy se člověk opije minimálně dvakrát ve svém životě. Loni ji přiznalo 36% teenagerů a 30% dívek. Celá třetina českých náctiletých dokonce datovala svou první zkušenost s alkoholem na 11 let věku. Zkušenost s alkoholem jich před 18. narozeninami mělo asi 65%. Rodiče často nevěnují dětem dostatečnou pozornost a nastupující problémy přehlížejí. Ty příznaky jsou předvídatelné, samozřejmě je to zápach alkoholu z dítěte, z dechu. Ty děti začnou mít problémy ve škole. Takový hodně zneklidňující příznak je třeba to, když dříve bezproblémové dítě se najednou zhoupne a ten jeho prospěch se prudce zhorší. A změní se jeho okruh kamarádů, s nimiž se stýká, často se změní i způsob oblékání. A hůře s tím dítětem komunikuje, mizí z domova, aniž by rodiče věděli, kde je a s kým se stýká. Takže kterákoliv z těchto známek, a samozřejmě našli by se i další, třeba nějaké tělesné nemoce, vyžadování omluvenek a podobně. Problémy spojené s alkoholem se u mladistvých dále projevují ve rvačkách, v úrazech. Řada dospívajících dětí má kvůli alkoholu problémy s rodiči i se svými kamarády. 19% se zhoršil školní prospěch. 13% mladistvých uskutečnilo po požití alkoholu sex bez ochrany a 15% neplánovaný sex, kterého potom litovali. Děti jsou také častěji kontrolovány policií, stávají se obětmi krádeží a v neposlední řadě se alkohol negativně projevuje na jejich zdraví. A co tedy rodičům poradit? Abych jim poradil, aby tomu hlavně předcházeli. Existují tvrdá výzkumná data, která svědčí o tom, že děti z rodin, kde je dostatečný dohled, kde ty rodiče tráví s dítětem dostatek času a kde dokáží řešit nějaké konflikty a problémy, které v té rodině jsou, takže těch problémů je tam méně. Pokud už je na prevenci pozdě a problém s alkoholem se u dítěte vystupňoval do rozměrů, které rodiče nezvládají, musí nastoupit odborná pomoc. Když už by ten problém nastal, tak ta pomoc se dá hledat na různých místech. Může to být dětský lékař, může to být pedagogicko-psychologická poradna, může to být nějaký dobrý psycholog, může to být dobrý psychiatr, může to být i nějaký jiný profesionál, kterému dítě důvěřuje. Hodnotnou pomůckou pro rodiče je také literatura, která se problematikou zabývá. Publikace Alkohol, drogy a vaše děti, jak problémům předcházet, jak je včas rozpoznat a jak je zvládat, je volně stáhnutelná z internetu a obsahuje řadu zajímavých postřehů, zkušeností i rad, které rodičům pomohou. Tento projekt vznikl za podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky.